Že to je na sedá borec. Na šerpovský. Hustý, hustý. Hustý. Takže to je na hlavačova. Opět jako motor Chariota s panem domácím. Jak se ti jde? Dobře, já jsem tak jako napozená. Vlastně, když se podíváte dolů, přátelé, tak tohle to všechno jsem vytáhla. To je hustý. 50-kilovým bachorem si prostě jde za mnou a komentuje. To je hustý, to je hustý. To má obrovka. Jo! Dejchej, dejchej!